Krásný je vstup, krásnější je moře. Krásný je vstup, krásnější je moře. Co je nejkrásnější? Co je nejkrásnější? Usměvavé tváře. Co je nejkrásnější? Co je nejkrásnější? Je tam velká fronta. Jdeme se zeptat, na co je. Na co čekáte tu frontu? Na tu holeťák. A na co? Kolik dní už tady holeťák nebyl? To holeťák už tu není 14 dní a stojíme tady v té zimě, že jsem z toho chytila rýmu. Jak vidíte, je tady velká zima. Ještě se chci na něco zeptat. Je to vaše první fronta? No jasně, že ne, tady stojím každý den. Už tam nechoďte, už tam nic není. Už tam nic není. A daj vám jenom dvě ruličky, já to tady čekáte tři dny a já už tak potřebuju, už mě nezdržujte. Dej mi to! Super, už tady stojím od neděle a dej mi jenom dvě ruličky papíru. Vicky? Co je? Co se stalo? Nic, jenom mám furt malý mobil, já chci ten tablet. No tak dobře, dneska by měl přijít. Jo, konečně ten tablet přijde. Ahoj rodino, víte, jak je těžký v dnešní době nakoupit kvalitní ovoce? Ani tady to není dost kvalitní. Tak mohlo to být kvalitní. Mám hlubu. Nutella! Víš, že mám hlubu? Ano, to si nepočala. Ne, ještě není vyhlazená. Tak běž už tady.
ten tebe. Je to Samsung. No. Pustá je poušť i nebeské dálky. Pustá je poušť i nebeské dálky. Co je nejpustější? Co je nejpustější? Žít život bez lásky. Co je nejpustější? Co je nejpustější? Velká je zem, šplouchá na ní voda. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší? Co je však největší? Ta lidská svoboda. Co je však největší? Co je